čas 16:12. Brank gól zničil hráč číslo 43, Koblasa Petr, asistence hráč číslo 24, Vaně Dominik. Stav utkání 3:2. Thank you.
16. Brank Bolsí chtěl hrát číslo 4, Berka Jaromír. Asistence hrát číslo 18, Karel Martin. A hrát číslo 83, Sloboda Martin. Stav utkání 3-4. Thank you.
zakázané góly. Čas 30:40. Milan Červenák hostí číslo 88, Števoček Razník, 2 minuty rozšek.
Thank you.
Čas 42.19. Vyloučí hráč hostí číslo 19. Pepi Jakub, 2 minuty sekáru. Thank you.
zakázané hodiny. Thank you.
čas 50-10. Vyloučen hráč domácí číslo 14, Husák Patrik, 2 minuty napadení. Čas 51:18. Branku hostí přijel hráč číslo 7, Lava Nikolas. Asistence hráč číslo 88, Čudovíček Martin. A hráč číslo 29, Krpa Jakub. Stav utkání 3-5. Thank you.
dnešní utkání sleduje 1570 diváků. Děkujeme. Čas 53.31, který hostí si vyžádá ledenkový čas.
Nejlepší trest od brigáda číslo 25, Kaluža Marek. Thank you.
trestu hráče domácich číslo 25.